Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z. Tentokrát u nového formátu, úplně nového formátu, ve kterém si zazpomínáme na hry, které jsme hráli, respektive na hry, které jsem hrával já. Proto se taky video jmenuje Dr. Z. Vzpomíná na, v tomto případě, Roller Coaster Tycoon. Ten jsem si koupil už, je to hodně dávno, na GOG, i když jsem ho měl teda kdysi v Origoš, normálně na CDčku. Ale byl na GOG, byl za nějaký dolar něco, nebo $2, tak jako nekupte to, že jo. No a Roller Coaster Tycoon. Stavíte si zábavní park a je to hrozná zábava. Jste v podstatě manažerem v zábavním parku a vytváříte atrakce. Zajišťujete, aby všichni návštěvníci, kteří jsou vlastně jenom děti, a mám pocit, že návštěvníky jsou pouze děti, žádný dospělý tam není, tak zajišťujete, aby byli spokojení, aby měli vše, co potřebují, aby měli balónky, jídlo, zmrzlinu, aby měli kam si odskočit, aby se bavili na atrakcích, no prostě všechno to, co má v každém pořádném zábavním parku být. Pojďme se tedy podívat hnedka takhle na začátek na... Máme tady otevřených 5 map do důvodu. Tady jsou ještě nějaký další, jo, protože já jsem koupil, nějakou deluxe edici a tam jsou nějaký packy, takže tenhle Corkscrew Follies pack, Loopy Landscapes pack, Real Parks, ty jsou jako zřejmě skutečné parky, nějaký extras. Dáme si klasiku a dáme si úplně asi nejspíš původní první mapu, kterou jsem hrál. Hrál zřejmě asi nejčastěji ze všech. Jistě jste si už do úvodu všimli, že ten formát je krapet jiný. Ano, tehdy ještě nebyly hry v širokouhlém obraze. Ale byla to klasický poměr 4:3, takže jaksi to je tak, jak to je. Ještě jsem si trošku musel pořád s nastavením, abych to vůbec mohl nahrávat. Tak. A teď hlavně to nejdůležitější. Už jsem úplně zapomněl, jak se to hraje. A to je přesně... To bude přesně součást téhle série. Nebo série, no. V několika videí určitě minimálně uvidím, jak to bude pokračovat. Protože tyhle hry jsem hrál už hodně, ale až nezdravě hodně dávno. A tak nějak jsem zapomněl samozřejmě už z většiny případů, jak se hrají. Ovšem, ono je to jako jízda na kole. On si to člověk hnedka osvojí znova. Každopádně já nemám příliš času si ty věci, jo, tady musím odstranit tohle, ty věci nějakým nahrávat. Nebo respektive nemám často hrát jaksi předem, jo, abych si teda třeba abych tak 5-10 hodin hrál a pak vám předvedl úplně nejvíc zkušený let's play, který může existovat z téhle hry. Na to opravdu čas nemám, takže to bude spíš takový, jo, tohle jsem hrál, když jsem, já nevím, chodil na základku a ježíš, jak ono se to tam dělalo, no, takže... Jenom vás chci upozornit, co očekávat od téhle série. Já nemůžu vůbec stavět, když to mám zapauzovaný. Tak, výborně. Takže si dáme vstup a takhle si dáme výstup. Výborně. A znovu si to zapauzujeme. Protože čas je důležitý. Já mám takový pocit, že cílem tady na téhle první mapě nějak mít... Kde mám cíle? Nemám cíl týma, týhle z tý. Jo, počkat, to je vlastně to je někde jinde. To je tady, ne? Guest, tady, park information. Tady. Já věděl, že to tady někde bude. Cíl, mít aspoň 250 návštěvníků na konci října prvního roku. Takže máme březen. Proto pauzování, já jsem si pamatoval, že to je důležitý, četřit čas.
a park musí mít hodnocení aspoň 600. Kde najdu hodnocení? Tady, 200, dobrý, tak to jsme ještě daleko. Stavíme si tady cestu. Ano, vždycky u toho vstupu musí být tahle speciální cesta. Uděláme si ji takhle, aby tam mohla být dlouhá fronta a tady si uděláme normálně takhle výstup. Nebudou lidi odcházet z toho? Tak, výborně. Tak, já mám taky pocit, že ono se to vždycky muselo otestovat nějak. Že jo? Ne, počkej, mám tady vlastně. I když tyhle strašidelné domy a kolotoče nějak extra náročný nebyly. Straší tam duchové. Tak, co dál? Budeme pokračovat tady v nějaký jízdě. A tohle co tady dáme. Dáme tady, prvé teda odstraníme tady ty stromečky. Jo, já potřebuju tohle z toho, že jo. Can't remove this land. Jo, aha. Jo, takhle. Já jsem, ono to mělo označený tenhle strom. Ježíš, to byla doba, když jsem tohle hrával, ty bláho. Tak. Kam to dáme? Dáme to sem. Tak, tady dáme vstup. Tady dáme výstup. A dáme tam cestu. Dáme cestu, jak dáme cestu? Dáme takovou klikatou cestu. Takhle dáme cestu. Klasická frontová takhle cestička, zakroucená. Dáme testovací provoz. Tady myslím, že testovací provoz můžeme už vypnout. Někde jsem tady... Jo, ono to vytestuje totiž tohle. Ten excitement rating, což je jakože rating nějakého nadšení, vzrušení. Rating intensity té atrakce a jaksi rating toho, jak se komu bude dělat špatně. Ona tady z toho jenom 0,1, což je hodně nízký, takže moc lidí se tam nepozorací, což je dobře. Aspoň nebudou mít uklízeči tolik práce. Intenzita jako taky nízká, jo? A vzrušení taky docela poměrně nízký, protože když se podíváme tady na... Kde to bylo? Tady. Na tohle, tak... excitement i intenzity jsou taky nízký, ale... To zvedání kufru, žaludku je už docela vyšší. Tak, zastavíme ty provozy. A jinak si zase zapauzujeme, protože si potřebuji prohlídnout. Si dáme teda sem. Takhle. Protože si potřebuji prohlídnout, co máme dál za atrakce. Tady jsou tyhle ty pro ty nejmenší prcky, který teda jakože nejsou nic moc. Ono hlavně... Tam lidi budou ze začátku, je, úplně, vždycky, je, nový park otevřený, půjdeme tam, jo, vlezou do té atrakce a pak, ježiš, to je nuda, je to nebaví a už tam pak nalezou. Takže to je spíš pro takový ty úplně nový návštěvníky. Tohle co mají úplně vykulený oči, což je fajn, ze začátku. Jo, ještě jsem si potřeboval teda kouknout, kolik mám prachu, 8800, dobrý. Tady je nějaký jezírko, to bychom tady museli někde postavit vodu, abychom si tady mohli dát takhle jezírko a čluny. Což taky není nějak extra vzrušující. A máme tady takový stánky s občerstvením, s nápoji, s záchody. To taky budeme potřebovat tam dát. Zatím ale nemáme žádnou horskou dráhu. Máme tady totiž ale výzkum. Tak. A nic neskoumáme. Máme tam normální financování. A můžeme ten výzkum jaksi zaměřit. To znamená, obchody nepotřebujeme. Nepotřebujeme ani takovýhle jakoby jemný jízdy, nějaký obyčejný.
obyčejné atrakce. Co potřebujeme, je nějaké horské dráhy a asi vzrušující jízdy. Takže to tam dáme. A myslím, že se to zkoumá se to. Expected an... Zdá se, že to neskoumá. No, uvidíme. Mělo by se to zkoumat. Co ovšem tady můžeme najmout? Tady můžeme najmout zaměstnance. Tedy uklízeče a opraváře a policajty a maskoty, což je fajn. A co pak ještě dál máme? Ještě něco musíme tam přidat. To by byla nuda. Odstraníme ještě ty stromy. Odstraníme strom. Jsi zapauzovaný. To je škoda, že to nejde. To se mi tam nechce dávat, ale ten pitomý. Tady tohle z toho. Dáme tam tohle ještě. Tak. Dáme tam tohle. A jak to tam dáme? Dáme tam takhle. Jo. Sakra. Dáme to takhle. Dáme to takhle. Výborně. Tak, cesta. Takhle, že by? Takhle, výborně. A dáme to takhle, tak. Teď potřebujeme ještě vymyslet nějaký... To bylo vždycky tyhle z té hry byly spíš o tom, že člověk půl hodiny něco v zapauzovaném módu dělal a pak se koukl, jestli to fungovalo. A ono to občas fungovalo. A občas ne. Tak, uděláme tady nějaké lavičky, aby si měli kam sednout. Odpadkový koše musíme udělat. Odpadkový koše uděláme takhle třeba u toho hnedka. Tady uděláme odpadkový koš. Tady dáme odpadkový koš. Nějaký lampy sem dáme. Tak. A to bude zatím všechno. Pak si můžeme udělat i výzdobu, že jo, takhle záhonky a zítky, ploty a fontánky, sochy a všechny tam si blbůstky. To už je pak spíš jako, když už máte tak nějak hotový ten park, tak si to tak jako hezky vyzdobit všechno na to. Úplně si s tím krásně vyhrát, jenže pak už je konec a vyjdete zase na nový park, že jo. A co jsem si tam chtěl ještě dát, nějaký ty kiosky. Záchody určitě dáme. Potřebujeme záchody určitě. Záchody dáme třeba sem. Když se bude chtít na záchod, tak budu muset projít takhle aspoň sem dozadu. Jedna věc. Druhá věc. Občerstvení. Dáme ještě občerstvení. Zmrzlinu nebo hamburgery? Hamburgery jsou dražší. Máme hamburgery. Hamburgery dáme... Jo, a je dobrý to, když budete stavět občerstvení, to říkám, jako kdyby se to měli hrát, jako v nejbližší době, ale to stejně asi hrát nebudete, že jo. Ale když budete stavět takhle občerstvení, tak je dobrý mít u toho hodně míst na sednutí. Takže si uděláme nejspíš takhle ještě jedno místo tady. Tak. A uděláme si tam takhle lavičky. A teď kam dáme ten koš dáme sem. A taky je dobrý tam mít odpadkový koš. Aspoň víc, protože lidi jsou svině a budou vyhazovat odpadky. Tak, já myslím, že my můžeme otevřít ten park zatím. A všechno to otevřeme. Tady jsem nedal ještě testovací jízdu, tak to otestujeme. Protože tady by neměly být, jasně, ještě nejsou testovací výsledky. Tak, to je jedna věc. A samozřejmě jsem to otevřel dřív, než jsem měl. Takže první věc bude, najmeme uklízeče. To uklízeče můžete takhle hodit. Můžete ho vždycky takhle vzít. Kde ho můžu vzít? Tady ho můžu vzít. Takhle ho můžu vzít a můžu někam hodit, kde je potřeba. Jaký to má výsledky?
Jo, to už má slušný, to už je lepší, tak to taky otevřeme. Tak, a uklízeči můžete nastavit takhle trasu, kudy bude chodit. Takže to, co je modrý, to on bude uklízet. To on všechno uklídí, když to bude takhle modrý. Zatím stačí nám jeden. Takhle. Tak. A teď potřebujeme ještě opraváře. Mechanik, ten nám bude opravovat. Dáme mu to taky takhle všechno. Ten bude opravovat všechny rozbitý atrakce. A snad i záchody a tyhle ty stánky. Okolo. Tak, policajta zatím kupovat nebudeme, ani maskota, to je si myslím zatím zbytečný. Jo, a koukám, že i ten, že i... ten uklízeč seká trávu v okolí. Takže to je paráda. Tak, teď další věc. Vy můžete nastavovat vstupný u těch jednotlivých atrakcích. Ono je tam do začátku samozřejmě daný. Jo, $1.50 za burger. A my za to máme dolar. Za ten profit. A už jsou první zákazníci tady jdou. Tady na, co to je, jak se to jmenuje? Scrambled eggs. Míchaný vajíčka. No, to budou mít v hlavě míchaný vajíčka z toho. Otevřeme záchody a... Sakra, otevřel jsem všechno? Neotevřel jsem, že jo? Burger jsem neotevřel. Nemáme burger? Otevřít burger. Tak, otevřete všechno. Všechno je otevřený. Kolik máme lidí? 28 lidí máme. Super. Rating už je 674. On ten první... A, 632, dobrý, jak to klesám. Tak nic. Ne, on ten první park není zas tak těžký, jo. Teď jsem to samozřejmě řekl a ten park jaksi nezvládnu. Ne, ale měl bych. Ten první park je docela v pohodě. Docela úplně jako easy, pak jsou daleko těžší parky tam. Tak já potřebuji ale vyvíjet nové věci. A, už vyvíjíme ocelovou horskou dráhu a 17. dubna to bude. Kolikát je? 4. Tak to ještě si počkáme nějakou dobu. Kolik máme peněz? Máme 7500. Tak, myslím, že tyhle věci můžeme zavřít. Burgery taky můžeme zavřít. Co si kupují u lidi? Chodí hodně na ty míchaný vajíčka, tady už čekají ve frontě. A ještě si můžete vždycky takhle kliknout, třeba tady tenhle Yoda odešel od toho a je nějaký smutný. No, a chce jít na něco víc vzrušujícího, než je pitomej strašidelný dům. Takže už jde domů. To je docela v háji. Teď si můžete přečíst to, jeho myšlenky. U každého to je, u každého, což je geniální, jako to je stará hra. Ale u každý pitomý postavičky si můžete přečíst, co má na mysli a co se mu honí hlavou a proč nechce jít na nějakou atrakci, nebo proč chce jít na nějakou atrakci, nebo jestli se mu nezdají ceny, nebo všechny tam si detaily. Takže to všechno si tam můžete přečíst, to je naprosto geniální. Jo. Nový hry, který se snaží taky být jako nějakým tycoonem nebo nějakým simulovat správce zábavního parku, tak prostě nad tím, já nevím, na to zapomněli. Ale takže unavený, chce jít na něco vzrušujícího a nechce ani jít na strašidelný dům, ani na míchaný vajíčka. No. Tak to je pak těžké. Můžete se podívat i kolik má k dispozici peněz, jo? Má $90. A my nemáme žádný vstupný do parku, což je taky zajímavý teda. Zvedli se nám hosti, 54 lidí, kleslo nám teda hodnocení parku, což je blbý. Ale to jsou začátky, my potřebujeme počkat na 6 dnů na novou horskou dráhu. Tu postavíme a myslím, že všichni budou čučet, jak je to dobrý. To samé se pak můžete tady dívat na... Můžete si tady kouknout na jakousi funkčnost jednotlivých atrakcí, jo? Můžete si, tady je spolehlivita, nebo jak je ta atrakce spolehlivá, 99%. Ono to bude postupem času klesat, takže pak když už hrajete nějaký park strašně dlouho, tak si myslím, že je docela dobrý si tu atrakci zbourat a postavit novou úplně. Protože oni se opotřebujou a už ani ty opravy jaksi ne. Nefungují. Takže inspekce zatím fungují, máme jenom pár věcí, takže je, to jsem nechtěl zavřít. Takže není vůbec třeba řešit zatím nějaký inspekce.
Wow, tolik lidí. Hodně lidí jde teďka na strašidelný dům. Zatím zavádět vstupní nebudeme na tyhle ty sprťavý atrakce. To bude 73 lidí, super. Zvedl se nám zase rating, paráda. To zatím nebudeme zavádět vstupní, jako nic tam není, že jo, v tom zábavním parku, takže zbytečný, aby lidi platili vstupní, ale až postavíme tu horskou dráhu pořádnou, tak 17. to už by měla být vyvinutá za chvilku. A, výborně, už ji máme. Takže až postavíme tu novou horskou dráhu, tak zavedeme vstupný. Bude malý vstupný, bude takový nějaký dolar nebo něco takového. Kde jsou horské dráhy? Tady jsou horské dráhy. Jo, počkej, dítě, já je tady mám. A jak to, že jsem... Já jsem vůl. To já jsem je asi přehlíd. To asi jo. Tak máme tady takovouhle obyčejnou dřevinou. Obyčejnou, taková klasika úplně. Všichni si pamatujete určitě tu znělku Krok za krokem. Tam byla přesně ta lensta horská dráha v té znělce. Starý typ horský dráhy v Americe jsou v každém zábavním parku pomalu snad. Pak je ta lensta novější. To je jako nějaká mini, ale. A to je klasická ocelová. No, kolik máme prachu? Máme 7300. Tak postavíme tuhle novou, co jsme vyvinuli. Jasně, pohodlná jízda, long, fast, twisted, jo, dlouhá, zakroucená, dobrý. To myslím, že mohlo být v pohodě. A já bych ji postavil tady, takhle, na tomhle plácku. Teď ještě další věc. Ono je docela fajn, že si člověk může tu horskou dráhu v podstatě postavit sám, že od základu, prostě úplně si udělá vlastní design, jak chce. Jenže to je trošku nadlouho, to bychom tady strávili ještě další aspoň půl hodinu, zvlášť se mnou, protože samozřejmě by to nefungovalo hnedka na poprvé. Takže bych to musel testovat a ty vagonky by bouraly a všechno by to snad vybuchlo, nebo já nevím, jestli to jde vůbec. Každopádně radši si postavíme nějakou už tady hotovou horskou dráhu. A tady už máte dopředu vypsaný ty hodnoty. Já potřebuji něco hodně exciting. 6-4. To je docela velký. Kolik to stojí? Tady se můžu kouknout na, jak to vypadá. Akorát já nevidím, kolik to stojí nikde. To je docela blbý. Jo, to je tady. No jo, to jsou ale jenom hodnoty, jak je to velký, dlouhý a blablabla. Že bychom to takhle otočili. Jo, to bude paráda. Akorát si tady potřebuji odstranit pár stromků. Zapauzovaný zase. Tak, odstraníme stromy. Greenpeace mě asi nebude mít rádo. Všechny stromy odstraníme. Vysadíme pak nový. Nebojte. Vysadíme pak nový. Protože teďka máme tady možnost exterminátora. Dáme to sem, protože potřebujeme mít hodně velký prostor pro frontu. Zapauzované. 10 000 stojí, já to věděl, že to bude drahý. To bude drahý jako svině. A tak vezmeme tohle. To je taky dobrý. Tak jo. 7400. Na to nenašetřím. Nemůžu si vzít nějakou půjčku? Můžu si vzít půjčku, že jo? Jo, tady si můžu vzít půjčku. Oh, tam vlastně nejde ani o to, kolik budu mít peněz. Tam jde jenom o to, že budu mít tolik a tolik hostů a takový hodnocení. Tak jo. Vezmeme si půjčku. Super. Vezmeme si půjčku a postavíme si exterminátora.
Jo, jenže to už vidím. Já si postavím exterminátora a všichni z toho budou připosraný, takže na to nikdo nepůjde. Na tu, to se taky stává. Tak. Tady postavíme vchod. Tady postavíme takhle východ. Problém je, že budeme muset ještě postavit něco za to, aby tam lidi taky měli důvod chodit. Ne, to tady chci nechat. Jajajaj, tak. Tenhle ten roller coaster si chci dát sem. Děláme testovací jízdu. A celá slušná dráha. Kolik je tam vagónku? 1, 2, 3, 4 asi? 4 mám nějaký pocit. Kolik stojí vstupný? Vstupný, ale to je, to je do parku vstupný. $2 jenom. Jo, ale jo, zatím ještě nebudu dávat vstupný, protože ještě není spuštěná dráha. To je jedna věc. Druhá věc. Postavíme si tady pořádnou frontu. Takhle až k záchodům. A dáme to sem. Dáme to sem, tak. Tam se tady nikdo nepůjde, oni se všichni budou bát toho strašně. Akorát bych se mohl teda... Jo, ještě tady uděláme teda takhle lavičky. Tady dáme koše, protože budou určitě zvracet u toho blbouni. Dáme nějaký koše. Tak. Co je tohle? Jo, to je nějaká ta, nějaký banner, nějaká reklama. Jo, já jsem si chtěl podívat tady na nějaký tyhle ty blbouny. Co říká? Jo, tomu se líbí Scrambled Eggs. Tomu se líbí Strašidelný dům. To je zase to, že někteří prostě mají rádi ty malé atrakce a jdou na ně, že jo? Ale někteří zase ne. A ti půjdou radši na něco takového a ti, co mají zase rádi ty malé atrakce, tak na tohle vůbec teda rozhodně nepůjdou. Tenhle je třeba ten, co chce něco víc zrušujícího. No. Ten na nějaký Strašidelný dům nepůjde. Takže je to otestovaný. Je to zde. To je, tady to je otestovaný. Paráda. Myslím, že už můžeme stopnout. Tak. Už na to lezou, paráda. A zavedeme vstupný. Ne, tolik ne. Takhle, dolar. Dolar vstupný. To z toho se snad nepoto. Z toho se snad nepoto. Už tam jdou, už se hrnou, paráda. Kolik máme? $1,685, to moc není. Tak, ještě musí dojít poslední testovací jízdy. A pak už to bude hotový. A už to zajíždí. To jsou jenom dva vláčky, já myslím, že jich je víc těch malých. Ono se to dá tady udělat. A jestli může nastavit vláčky, počet vláčků a počet vagunků. To všechno se tam dá nastavit. I barva se dá nastavit. Tady se dá nastavit barva. To už je pak vyloženě pro hračičky, kteří si s tím chtějí pořádně vyhrát a... Tak, že mi to nenapsal předtím, že jo? Návštěvníci říkají, že vstupné je velmi levné, že mám zvážit zdražení. No, když byl zadarmo, tak nic neříkali. No. Tak, kolik máme prachu? 1730. Já bych to zvedl, ale na třeba dolar a půl, jenom ne na $2. Ale jak to zvedneme na $2? Tak, budíš. Kolik je rating? 755, 142 lidí. Já potřebuju 250 lidí. To je asi nejtěžší. No, jako jít na horskou dráhu v bouřce, to musí být fakt žužo. To musí být fakt paráda, no. To bych asi blil i bez té bouřky teda.
Nějaký peníze jsou, dobrý. Myslím, že zvedneme asi trošku vstupný i. I když 2 dolary tam jsou už. Bych to zvedl na 2,50, na 3 dolary. Na 3 dolary bych to zvedl. Kolik to vydělává? 1152 za hodinu. Údržba je 188. Takže celkový zisk je 963 za hodinu. Zatím jsme vydělali 96 dolarů. Už blijou? Tenhle je trošku zelený. Je mi hodně špatně. Jo, to věřím. Tak, zvedneme po první jízdě, zvedneme vstupní na 2,50, tak. Jdeme to postupně zdražovat. My jsme svině, nebudeme to zdražovat naraz. Hele, tyjo, na strašidelný dům se tvoří fronta jak blázen. Kolik je tam vstupní dolar? Už to vydělalo 89 dolarů. Co vydělává nejvíc? Co vydělává nejvíc? Swinging ship. Scrambled X nic moc teda. To je docela... Kolik stojí dolar? Zvláštní. Ne, rozbil se nám strašidelný dům. Kde je opravář? Kde je opravář? Už tam jde. Už tam jde, už tady. Už valí. Už tady je. Tak rychle to opravit. Ještě jsem se chtěl podívat. Vydělává něco hamburgerárna? Ne, prodělává 6 dolarů. Paráda. Záchody. Prodělává 6 dolarů. No tak záchody jsou zdarma. To je dobrý. Záchody necháme zdarma. Ale hamburgery by měly začít trochu vydělávat. Tak dobrý, strašitel dům je opraven. Tak, mechanik si jde zase užívat. Dobrý, pojďte lidi. Jo, já jsem chtěl vydat nějakou reklamu. Že bych mohl... To je tady. Tady. Tak. A mohl bych... vydat reklamu, kampaň, přímo na některou zjíst. Což bude Roller Coaster 1. Tak, 2 týdny to bude trvat. Bude to stát 400 dolarů. A my si zaplatíme kampaň. To by mohlo přilákat nový hosty. Nový lidi. No. A teď v podstatě už jenom zbývá tak nějak čekat. Protože nic o ničem jiným to není, no. O ničem jiným to není. A já vzhledem tomu, že jsem si zase nezapl čas, jak dlouho to hraju, tak ani nevím, jak dlouhý je to video. Každopádně asi to teďka už necháme být. Maximálně, že byste pak v komentářích dali najevo, že byste chtěli dál něco. Ať už pokračovat v tomhle, nebo pokračovat v jiných mapách. Ale pro takový fakt základní vzpomínkový video to bude všechno, protože mám nějaký další ještě v plánu. Těch her mám víc, ke kterým bych se chtěl po hodně dlouhé době vrátit a zaspomínat si na to, jak jsem je hrával. Protože ve své době to byly fakt pecky. U některých teda zatím ještě musím přijít na to, jak je nahrát. Protože jak jsou starý, tak to nejde. Protože ty nový programy to nepodporujou. Tak nevím, co s tím. Nevím, jak to rozchodit. Uvidíme. Snad se to povede. Případně budu muset koupit asi nějakou třeba nahrávací kartu. To bude úplně nejlepší. Koupit nahrávací kartu, to bude pak nahrávat úplně všechno. Ale no, to bude všechno. Takže se tady s chudákama, kteří se tady šinou nahoru, s vámi loučím. A my se uvidíme příště. Ať už u nějaké staré hry, nebo u nějaké nové hry. Tak jo, tak čau.